Čau lidi, já jsem Phil Rox. No, jsem prostě Phil Rox, jo? Zdravím vás u nového videa. Na anketě jste hlasovali FNAFko. Takže bude FNAFko. No, bude to docela to těžké. Jo? No, dneska mám jinak narozeniny, takže co, mám se jakoby vystrašit, no jo. No, já dám teda to new game. Musíš si vzít ovladač ten od televize a to zmáčknout. A držet ho a zmáčknout, jako že když střílíš. Jo, dobrý. Jo. Takže, Five Nights at Freddy's. Oh. Oh no. To bude lekaček, počkej, kde je ten sloup? Tady někde. Jo, jsme ve výtahu. Dobrý. Jsme krásně ve výtahu. My máme tu baletku. Hele, tam je... OK. To bude něco. Ty kráso. Řeknu vám se posraně. Jo? No má na rozky. Počkej, mám naklikat jméno. OK. Error. OK. Ty kráso. Noc jedna. Ty krás. Oh. You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button. Let's get to work. Jo. Takže jdeme ve ventilaci. Zvládám to líp než předtím. Tak to je strašidelné. Koukejte, jak jsem klopou ruce. Já jsem vstavil. Ťuk ťuk! Ťuk ťuk na matriky, nebo jak se hru. Ťuk. Press the blue button on the elevated keypad to your left. Uh-oh. It looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation. Press the red button now to administer a controlled shock. Maybe that will put the spring back in her step. Let's check the light again. Yeah, Tom. Je tam, je tam, je tam. Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow. Now view the window to your right. This is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy is fun time. Funtime Foxy, no? Já se to nevyznám. Hej, co to? A není tam. Dobrý, no. Looks like Funtime Foxy is taking the day off. Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock. Chudáci. Ale aspoň mě nebudou vražit. Jdeme ventilací, tuk tuk, animatronici. A já to řekl! Špatně? Nebo dobře? No. Koukneme se, kde tak stojím. Yeah. To
totálně nic nevím, ale okej. Okay. Kámo, absolutně nevím, co tam bylo, ale okej. Okay. Ale vůbec tam nevím. Je to pořád říká nějaký control track, nebo co to je. Tak dávám pořád šok a rozsvícuju to. Great job, service baby. We knew we could count on you. That concludes your duties for your first night on the job. We don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow. Tibula. Another day, another dramatic entry in the lives of Vlad and his distressed mistress. Where will they go? What will they do? All of that and more happening now. Vera, I tell you, the baby isn't mine. Count, I tell you that it is. You're the only vampire I've ever loved. And the baby turns his bottles into powdered milk. That doesn't mean anything. He sleeps on the ceiling fan. Upright or upside down? What does it matter? You need to be part of your son's life. I'm an old man, Clara. I can't be a father. Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes. Takže jedeme zase vítám na druhou noc a tentokrát tam snad něco asi bude, ale já šťastný s tím úplně nejsem. Hej, jedna z kanálu hudy chce učitel. Počkej, jak se to... Ne, akorát to. Hej. Ale díku, dneska na hudebce. A ještě. A nic vůbec nemám, takže já se mám čeká, až dojedu dolů, nebo... Jedu. Konečně. Se mi to docela vyvolu. Thank you for choosing Angsty Teen. Neříkej, že už jsem to dělal nechce. Noc 2. What the? Co to sakra je? Let's check out Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow. Tigra. Green. Green.
Hej, jak bylo to natáčí? Já nejčem skvěr dneska nebyla. Jsem za to rád, ale byl jsem byl... Mega jsem byl posraný z toho, protože... Já jsem rozsvítil tam tu druhou noc. A ty dva animátory se na mě prostě čuměli a dělali nějaký zvuky. Tak jsem jim dal a všechno zaslo. Že nějak mi to tam slalo, že se všechno rozbilo. A najednou prostě jsem slyšel nějaký chození. Takže, já se s váma loučím. Doufám, že se vám to líbilo. Napište do komentářů, jestli byste chtěli druhý díl. A tentokrát už prosím, dejte mi ten like. Dejte tam ten zvoneček, dejte tam ten odběr. Jo, prosím. Protože máme už 72 nebo 71 odběratelů, takže... Děkuju, moc děkuju. Už je nás tolik. Na začátku jsme měli snad jenom dva odběratele. Nevím, ale... Já se s vámi loučím. A čau. Boom.